Darlingo, pojď po ní. Jak to, že tu není Fabio Sirenio? Odjel na kliniku, chtěl být se svým strýcem. Měl mě nejdříve požádat o dovolení, madam. Ale přece viděl to samé, co mi, nemohl vám říct nic nového. Já tady kladu otázky. Určitě mi to měl oznámit. Tak jako tak, za pár dní se tu stavím. Dobrou noc. Dobrou noc. Bože můj, ta bouřka mi nahání strach, Kabure. Vůbec nemůžu spát. Ničeho se nemusíš bát, Rosálie. Bouřky nás očišťují. Uzdravují nás. Co se děje? Dovolíš? Co vidíš? Vidím úžasnou bytost. Děťátko. Bude silné, zdravé, krásné. Děkuji. Nedal bys si se mnou mate? Proč by ne? Jak bych si přála, aby Anibal brzy sehnal práci. Ani jeden z nás nechce, aby našemu dítěti něco chybělo. Jistě je to, že my budeme pořád chudí, to je jasné, ale dítě ne. Jemu nebude vůbec nic chybět. Bude mít všechno. Anibal má moc šikovné ruce a silnou vůli. Kabure? Můžeme? Ano. Takže to zkrátíme, blablabla. Jestli má někdo full, ať to řekne. Jinak beru peníze. To snad ne. Výborně. Musím s vámi mluvit, pane, je to velice důležité. Pokud je to naléhavé, půjdeme do kanceláře. Dobře. To je neuvěřitelný. Hned se vrátím. Tak na něho počkáme. Připravte se na odvet. Dobře. Dobrý večer. Posílá mě doktor Rodriguez. Koho mám ohlásit? Gloria Fernandez. Ano, okamžik. Děkuji. To je Gloria Fernandez. Ano, já vím, děkuji. Dobrý večer, posledal jsem její matka. Dobrý večer. Moje dcera je na tom špatně, moc špatně. Ano. Doktora řekl, že potřebuje odbornou sestru. Pan doktor mě o stavu vaší dcery informoval. Dobrá, tak tedy půjdeme nahoru. Nebojte se, paní, já na ní dohledám. Je to tvá krev. Tvé sem. Tvé dítě. Bude to stačit? Řekněte, že ano. To nevím. Prosím to vás, nevím. Řekněte, že ano. Musíme to dát soudci. Ne, důležitější je, aby to dostal do ruky Fraga. Musí se ale prokázat, že je to pravé. Nech to na mě, zařídím to. Ano. Jistě, nech to na mě. Děkuju. Dobře, a teď už prosím tě odejdi, už mě dál nekompromituj. Nemůžu odejít, jsem domluvený s těmi lidmi od stolu, čekají na mě. Poslyš, Jacko, odejdi. Vyhraju pár pesos a půjdu. Já tě prosím, Jack. Koukni, pojď, mami, už to nebolí. Nebolí to. Přísahám. Kope,
kope, cítíš to? To je už. Mám takovou radu. Mami, jsem tak šťastná. Moc krát děkuju, že jste přišla, ale už vás nepotřebuju. Už mi prosím žádné moc krát děkuju, ty hezky zavři pusu. Poslali doktor Rodriguez, je to odborná sestra. Musíš na sebe dávat dobře. Pozor. Prosím tě, dobře. Holčičko, prosím. Prosím a maminko. Jsi moje všechno, moc děkuju. Na tobě záleží. Já na mém vnučátku tak víš. Tak vás tady vítám. Děkuji. A když je teď všechno zase v pořádku, pořádně si odpočni. Jo. Máčko, to je skvělé. Gabore! Co pak ti je, Rosálie? Proč se na mě tak díváš? No? Kdy dostanu to mate? Prosím vás, típněte tu cigaretu. Tady se nesmí kouřit. Melino, prosím tě, měla by ses uklidnit, ano? A jak můžu být klidná? Víš, co se mnou bude, jestli Aldo zemře? Nic. Že nic? Nic. Stará mě vyhodí z domu, spolehni se. Jestli to já dovolím. Nemysli si, že zaujmeš Aldovo místo, jo? Ne, nesnažím se zaujmout Aldovo místo, já už na něm jsem. Ne, to se velice pleteš. Ano? Aldovo místo zaujme ta bába. Poslyš, ta babka mě zbožňuje až k zbláznění. Nikdy mě nenechá stranou. Kde bereš tu jistotu? Vím to. Vydržte chvíli, prosím. Řeknu vám, jak to vypadá. To byla rána. Tohle asi jenom tak nepřestane. Zalezem si do kanafasu, co? Já. No, vy si zalezete, ať se všichni čertí, ať se žení, jenomže vy nemáte nad postelí díru. Měli byste vidět, jakou díru tam mám já. Jestli se ti to nelíbí, víš, co máš dělat. Jasně, že vím, co mám dělat. Ty se klidně starej o svý. Víš ty co? Zahrajem si o tvojí postel, Gardeli. Co ty na to? Zahrajem si o postel. Zbázil ses, ta postel je posvátná, víš? To jsou výmluvy. Proč se tak bojíš zahrát si jako chlap? Bojíš se zahrát si jako chlap? Prosím tě, chlapče, na tebou by klidně vyhrali se zavřenýma očima, ty nedochuče. Jaký nedochuče? To jsou ale moderní výrazy. Jak moderní? Žiješ minulý století. Ale no tak přestaň žvanit. Co chceš? No tak dobře. Truko. Nejdřív se hlásí Embido, Gardeli. Neberu. Truko. Beru. A víš, co chci já? Počkej, nám si ještě trochu mate. Retruko. Já chci retruko, Gardeli. A já zvyšu na 4. Úžasný. To jsme tebe teda zvědali. Tak jízděj. No jasně, beru. Dobře. Tak ukáž. Dobře. Tímhle začneme. První vyhrání z kapsy vyhání, víš? Ukaž, co máš. Řekl jsem, že jdu na 4, ne? Slyšel jsem to, nejsem hluchej, nemusíš to opakovat. Tu máš, vidíš, aj to. Koukni. Vyhrál jsem a budu dneska spát v tvý posteli, konečně jako člověk. Tohle břicho mi něco říká, co je? Celso, drahoušku. Co? Chtěl bych ti dát pusu na dobrou noc, chlapče, pojď se. Aha. Rozloučit se se mnou, jo. Co děláš? Ano, nic se neboj, zůstaň stát, nehýbej se, ano. Zůstaň stát. Co se děje? Ale kde se to tam vzalo? Nevěděl jsem, že mám v kapse nějaký kartu. Podpoklul jsem, ten sičák si vyměnil karty. Ne, máš oblaklul tě, vyměnil karty, ten karibák, vypadni. Nechtěj zvětšit pro vás tu kapsu, lupa, nebo já vyhrál se spodat. Já už tady nemohu, podívej. Tady máš deštní, abys neřekl, že nemáme srdce. Jako dáreček na zloučenou, vezmi si ho a zmizni. Ale já nic neudělal. Že se ten klub nestydí. Jak to vypadá? Chci, abyste zatelefonovala. Zavolejte paní Josefině, aby hned schromáždila celou rodinu. Situace je velice vážná. Chci lékařskou zprávu oznámit celé rodině. Ať tam nikdo nechybí. Sereniovi dobrý večer. Ano, slečno Melino. A je tady, hned vám ji předám. Slečna Melina. Zůstaň tady, Jasmin, buď tak hodná. Ano?
Tak dobře. Ano, ano. Prosím tě, Jasmín. Chci, aby se tu shromáždila celá rodina. Ať kromě Matea přijdou všichni okamžitě sem dolů. Ty jsi mě neslyšela? Ano, ať sem přijdou okamžitě. Ano. Už jdu, už jdu. Kdo je to? Kdo? Kdo je to? Ty jsi úplně promočený. Rychle tě přinesu ručník. A Anibal? Za chvíli přijde, šel nakoupit. Prosím, díky, učit. Rozálie. Leje není tam jako z konve. To je hrůza. Strašné počet. Rozálie? Ano? Hele, tu máš, schovej to. Co je to? Schovej to, já ti to dávám. Ne, je to spousta peněz. Je to spousta peněz, schovej si je, nechci se dohadovat s Anibalem, ano? Tak dobře. Můžu se na něco zeptat. Kde jsi k tomu přišel? Mám přítele, který nám pomáhá. Je to skvělý přítel, víš? Mockrát jsem na něj byl drzý a on mi pořád pomáhá. Opravdu? Děčím mu za život. Posaď se, uvařím tě. Schovej to. Ano. Jago. Nezneužívej svého štěstí ve hře. O čem to mluvíte? Neutratil jsem ani peso, dal jsem jí všechno, nic jsem si nevzal. Nezahrávej si. Dobře. Poslyš. Aldo Sirenio je na pokraji smrti. Prosím. Ano. Jeho žena na něj třikrát vystřelila. Aldo je v kritickém stavu. Vy jste byl u Sireniu? Viděl jste to? Viděl jste Morenu? Ne. Viděl jsem to ve zprávách v televizi. V jednom baru. O, v baru. To není fér. Co není fér? Není to fér. Není to správné, tak on si umře. Aldo Sirenio nemůže umřít. Nejdřív musí zaplatit za všechny své zločiny. Tohle není fér. Pojďte dál, doktore. Dáte si čaj? Ne, ne, děkuji. Budu velice stručný. Chci se okamžitě vrátit na kliniku. Jak je na tom můj syn? Vyjadřím se co nejpřesněji. Nechci přehánět, ale ani zlehčovat závažnost jeho stavu. Já jsem připravená. Mluvte. Je třeba říci, že kulka pronikla do mozku a zasáhla levou hemisféru. Uvízla v místě, kde je velice složité provést chirurgický zákrok. Tohle je jeho nejvážnější zranění. Řekněte mi, co to znamená, doktore. No, prognoza je taková, že celkové uzdravení je velmi nepravděpodobné. Prosím vás, mluvte jasněji, doktore. Co horšího se může mému synovi stát, než to, že zemře? Bude naprosto bezmocný. Bože. I v tom nejlepším případě bude pan Aldo odkázán na cizí pomoc a nebude schopen se po zbytek života sám pohybovat. Je mi to velice líto. Ale to jediné mohu říci a předvídat ohledně stavu pana Alda Sirenia. Všeho nejvíc je mi líto toho kluka. Chudák malej, chudák Mateo. Je mi z toho smutno. Je to opravdu chudáček, jenom si vem, co se mu stalo. Táta skoro mrtvej a máma je v base. Ale já si nemyslím, že paní Elena skončí ve vězení. Je přece blázen, ne? Já nevím, Luizo. A co? Co nevíš? Je sice blázen, ale v něčem měla pravdu. Víš o tom, že panu Fabiovi řekla, že je podvodník? Řekla podvodník. A právě v tomhle měla pravdu, Luizo. Neříkej mu pán, z pána nemá nic. Luizo, slečno? Prosím tě, uvař mi kávu, ale rychle, musím odejít. Jistě, ale počkejte, počkejte chvilku, ano? Půjdete za panem Aldem na kliniku? Ano. Mohla byste ho od nás, prosím vás, pozdravovat? Aldo teď bohužel nemůže od nikoho přijímat pozdravy.
Tak je to s ním tak špatný? Povídejte. Ne, teď nemůžu. Musím pro něco zajít do pracovny. Aha. Prosím vás, nezapomeňte tam potom náležitě uklidit. He, haha. Co má znamenat to he, ha? Měla vrabce v hrsti a ulítl. Můžeš mluvit jasně, nechápu, co tím chceš říct. To, co se stalo panu Aldovi, znamená její konec. Má to tady sečtený, na to tedy vem jet.